Některé jsou sebe, aby ze sebe, aby vstoupili blíž ke stupňu vítězů. Třetí místo v rámci dnešního finále amatérů tady ve Stuchovicích vybojovala dvojice reprezentující jezdeckou stáj Bilichov, Sofilou a Alžběta Patková. Alžběta Patková na stupních vítězů, bohužel účastná se dekorování bez koně, který je přeci jenom po tom finále zdravotně indisponován, takže nebyl přizván k tomuto dekorovacímu ceremoniálu. Na třetím místě Alžběta Patková a Zofilou. Pojďme na místo druhé, to obsadila dvojice reprezentující stáj Opatrný Hořovice, AC Zedona Kastela a Tereza Prachová. Dnes tady ve Stuchovicích zvítězila dvojice, která jako jediná dokončila nejen základní parkour, ale i rozeskakování bez chyby a v nejlepším čase. Zvítězila Fatima a Hanna Stichová. Do dnešního podvečera na druhém místě průběžného pohodí seriálu, pokud jsem dobře počítal, a jednotlivým neoficiální v tuto chvíli už vede celou sérii Amateur Tour letošního 16. pohárového ročníku. Hanna Stichová. Takže dámy a pánové, na stupních vítězů elitní trio dnešního finále Amateur Tour. Hanna Stichová, Tereza Prachová a Alžběta Patková. Máme vyfoceno, alespoň doufám, máme, takže až teď se o slovo přihlásí lahve sektu, samozřejmě od jednoho z partnerů českého fotbalového poháru a společnosti Bohemia Sekt. Tak, která z tam byl nejrychlejší? Teda se Prachová první, jo? Podvečerní příbytek v rámci finále Amateur Tour pro elitní trio Hanna Stichová, Tereza Prachová a Alžběta Patková. Dámy blahopřejeme, pojďme do seděl. Samozřejmě si užijeme věčestná kola, tak jak jsme zvyklí.